Ahoj, já jsem Martin a já jsem tady vlastně úplně omylem, protože, nebo ne omylem, my jsme si totiž řekli, že pořádáme hospodský srazy každý měsíc, kromě teda prázdnin, což je teď, a jednou za čas je takováhle větší sraz. A aby to bylo něčím zajímavější, tak jsme si říkali, že na začátek každý frontendistů, to znamená jak většího, tak i hospodského srazu, si připravíme nějaký novinky, něco zajímavého ze světa frontendu, nějaký super tooly a podobně. Jo, to jsme my, kteří organizujeme pivo, David sedí někde tam, Martin tady bohužel není a další Martin jsem já. Ty jsi to neříkal, ale jsme na meetupu, na Facebooku a tak dále, a tak dále, a tak dále. A jako první novinku, Martin Michálek vydal knížku do AMP, o AMP projektu, pokud jste to nezaznamenali. A to je jako i dobrý tip. Četli jste už někdy někdo? Dobrý, tak 4-5 lidí, tak to je dobrý. Co na to říkáte? Jaký recenze rychlý? Na knížku nebo na AMP? Na knížku. Já myslím, že ta knížka je super, že to dává pohled i lidem, kteří už s AMPčkem mají nějakou zkušenost, tak se tam snaží dívat na spoustu jiných věcí, ale pokud hledáš návod, jak něco vyřešit v AMP, tak ta knížka není ten správný. Prostě není to tutoriál AMP, je to ten obecný pohled prostě na tu technologii jako takovou a to se mi hodně líbí. OK, takže kdo chcete knížku, tak si můžete pořídit. A toto není placená reklama, ještě musím říct teda. Další taková skvělá věc, od nového Chromu 76, říkám to dobře, je tady to Media Prefer Color schéma, který vlastně na macOSu si můžete nastavit světlý nebo tmavý schéma jako systémový a už se to dá i dokonce propsat do CSSka. Tam to je screen z YouTube, který už umí tmavý režim, ale furt jenom manuálně, což je celkem jako blbý, jo. Ale tohle už to zajistí. A tam je tady nějaká testovací stránka, kdyby vás zajímala podpora, tak je tady. Zatím je to 5% slabých, ale předpokládám, že jak se to bude vyvíjet v Edge spíš nebo v Microsoftu, tak to bude určitě lepší a čeká nás. Jasně, děkuju. Já to vždycky furt jako rozlišuju debilně, no. Jo, a další taková super věc. Kdo byste chtěl tmavý inspektor, tak se dá nastavit tmavý inspektor. Má ho už někdo? Tak to není pro vás moc novinka, ale tohle je celkem zajímavý. Jeden takový zajímavý tool, no. Abyste se nedivili. Jeden takový zajímavý tool pro všechny, kteří chcou mít web vyladěný, je checkmycolors.com. A vy tam zadáte normálně URL adresu a on vám projde i skrytý prvky na stránce, mobilní, prakticky veškerý zobrazení na té stránce a řekne vám podle třech typů očních vad, jestli máte dobrý kontrast nebo ne. Tady potom vidíte, že třeba tady tyhle dvě ukázky, tahle je určitě špatně, tahle není až tak špatně, ale je taky špatně a můžete s tím doladit nějaký kontrastní problém. A jako poslední věc, tady máme to, že 18. září máme hospodský sraz. A to jsme vymysleli asi včera to datum. Téma zatím nemáte, kdybyste někdo měli něco zajímavého, co by se dalo probrat v hospodě u piva, tak se mě určitě ozvěte, nebo tady Davidovi. A něco vymyslíme. Bude 18. září někde v centru. A i když je dneska první středa v měsíci, tak musím říct, že teda první středa v měsíci není úplně asi letos to, co chceme dělat, takže. Držíme tradici. Ale držíme tradici, bude to 18. září, první středu v měsíci. Tak jo, děkuju.